Nagyon együttélő is a játék a Keita. Keita, gól! Těžká přihrávka. Přesto to Rüdiger dokázal vymyslet. Salah Strot z domácích, ale můj první instinkt byl takový, že to faul nebyl. Bolis se Strotmana ani nedotkl. Italsko-albánský souboj. Je to vůbec jeho první gól v téhle sezóně. Tomáš Rakoša se nakonec volil tu správnou stranu, ale jakoby se rozhodnul až na poslední chvíli. Nagyon együttélő is a játék a Keita. Keita, gól! Těžká přihrávka. Přesto to Rüdiger dokázal vymyslet. Salah Strot z domácích, ale můj první instinkt byl takový, že to faul nebyl. Bolis se Strotmana ani nedotkl. Italsko-albánský souboj. Je to vůbec jeho první gól v téhle sezóně. Tomáš Rakoša se nakonec volil tu správnou stranu, ale jakoby se rozhodnul až na poslední chvíli. Nagyon együttélő is a játék a Keita. Keita, gól! Těžká přihrávka. Přesto to Rüdiger dokázal vymyslet. Salah Strot z domácích, ale můj první instinkt byl takový, že to faul nebyl. Bolis se Strotmana ani nedotkl. Italsko-albánský souboj. Je to vůbec jeho první gól v téhle sezóně. Tomáš Rakoša se nakonec volil tu správnou stranu, ale jakoby se rozhodnul až na poslední chvíli. Nagyon együttélő is a játék a Keita. Keita, gól! Těžká přihrávka. Přesto to Rüdiger dokázal vymyslet. Salah Strot z domácích, ale můj první instinkt byl takový, že to faul nebyl. Bolis se Strotmana ani nedotkl. Italsko-albánský souboj. Je to vůbec jeho první gól v téhle sezóně. Tomáš Rakoša se nakonec volil tu správnou stranu, ale jakoby se rozhodnul až na poslední chvíli.